pokud je váš displej o něco barevnější než normálně, bude to tím, že koukáte na další Lolimany. A nejlepší na tom celý je, že my nebudeme sedět ani vy nebudete sedět, protože budeme tancovat! Mezi hvězdy je nepochybně vaše nejoblíbenější písnička. Jo, nejoblíbenější písnička od nás, ne na celém světě. No, časem možná. Možná. Ten, kdo už byl na našem koncertě, tak určitě nějaký kroky z refrému umí. A dnes ty kroky naučíme vás všechny. Refrén začíná těmito kroky. Nůžky, nůžky, oko, koukám, koukám. Zkusme si to ještě jednou. Nůžky, nůžky, oko, koukám, koukám. Super, se skvělý. A naše choreografie pokračuje dalším krokem a voláme ufona. Ufon mě volá. Ještě jednou. Ufon mě volá. Dáme si to ještě jednou. Ufon mě volá. Tak a můžeme jít na třetí krok? Já si myslím, že jste připravený. Tak to je super, protože tenhle krok bude o mléčné dráze. Jdeme na to. Špatná zpráva, mléčná dráha, prý je dneska zacpaná. Tak a další úsek bude o cestě kolem pluta. Připrav a... Cesta krutá kolem pluta, ta je prohraná. Super, myslím, že jste to zvládli skvěle, ne? Holky, kudy máme letět? No já nevím. Tam se kudy, leďte tudy, radí příšera. A všichni na zelenou? Zelená. Myslím, že si to můžeme dát celé rychleji a od začátku. A 5, 6, 7, 8. Jedním okem koukám oknem, ufo mě volá. Špatná zpráva, mléčná dráha, prý je dneska zacpaná. Cesta krutá, kolem pluta, ta je prohraná. Tam se kudy, leďte tudy, radí příšera. Sebou máme trochu ranního pohybu. A my doufáme, že jste se pořádně naučili naši písničku a že na všech koncertech je s námi budete zpívat a tancovat. A budeme rádi, když nám napíšete dolů do komentářů, jak se vám dnešní taneční díl líbil a budeme rádi za like a za odběr. Pac a pusu!